Tak, nás vítám u nového videjka. Měli jsme trošku další pauzu, ale to ničemu nevadí. Jsme tady dneska ve Valhalle, tady s kolegou Zajíšem. Čau. Dneska máme nějaký tréninky z řepíčku, různých dalších blbostí, ale to vám řeknu ještě za chviličku, teď si tady vymasknu pre-workoutíček a půjdeme za chviličku na to. Takže dneska kouknu. Tak. Takže jdeme na to. První tam máme warm-up, to ani říkat nebudu, tam je spousta cviků. Tak. Potom půjdeme na dřepy, 3x3 2 šere dneska v plánu. Potom nějaký split squaty, suitcase pick-upy, no tam je pak věcí medovíčka, tady ty píčovinky, takže je tam to dneska kotel, nechte se překvapit, na to bude svištět a jdeme na to. Co tak? Jdeme na to. Já jsem se naposled zul na praxích, Bylo se, že mě dělají prdel, A byl jsi lyžovat? To ne, to ještě ne, tyjo. To pojedeme až příští týden. To jsem ještě neměl rád. Tak, máme po warm-upu, tak můžete vidět, warm-upy se trošku rozšířily. A máme vlastně od té doby, co šlo nový videjka, tak máme novýho kouče. Už je to teda nějakou tu sezónu, ale nic jsme netočili. Takže už jsou naplánované warm-upy. Víte, že jsem nikdy na ty warm-upy moc nebyl, ale zatím se to jezdí podle plánu, ať je to na letošní sezónu takzvaný tip-top. Zatím to slyší docela dobře, uvidíme jak dneska. Takže jdeme teď zamrskat osu na stojan a jdeme na to. Vůbec to budeš za 1000 odbratů. Ne, ukáž, pojďme to teď. Nebudeš si po mně volat. Ne, ti do píči, to bolí jak žeby. Ne, banka, a to Jsem do píči, vole. No, že výkám tu se normálně nesype. Klasika půjdeš na topse. A bude, vole, tak nedá takovou klasiku na pohodový setíčky, vole. Klasiku na sety dáme až potom. Dával jsi někdy halo? Cože? Halo testy. To tady nebudem dát, ty vole. To píči. To jsou otázky. Stejně to vím, že mi zabíjí, začne kokot, si ulevíš, jedu, zrak mašina, straně, zrak mašina, jsem tu, aby se ztratilo, dostávám první. Jsou pěkně, tady ty vole, podle mě jsou tak rok a kus, ale vodil jsem s nima 20 závodů loni a závodil jsem s nima, vole, na balatonu ve vodě, takže jsou trošku zamrskaný. Samozřejmě jsem je nepravdu, jak jinak. Tak, je na to. A kolik si projel na rok zemí? 10, vole. 10. Rovnej desítečku. Že? Už je to psa? Maximálka pro dnešek, víc už nepůjdeme. Tak, byl jsem si odskočit takzvaně na první disciplínu, kdo ví, ten ví, a jdeme na dřepíčky. Takže káko, moje záda. To tam střihnu, vole. Jak jsi rasista, ty zmrdne. No co, vole. Máte s tím někdo problém, vole? Přijďte mu to říct. No jo. Adresu všichni znají, vole, jsme ve Valhalle dneska, můžete přijít, vole. Tak, jdeme na to dřepíčky. Co on, co, kde tě můžeme v nejbližší době vidět? To na závody. No. No, první závody jsou domluvený v Polsku na 30. března. To bude taková první oťukávačka, no. Nic extra velkýho, nebo respektive nic extra velkýho. Když to není úplně extra špice, ale furt je to nějaká nejvyšší evropská liga, co tady tak nějak máme. Mám tam mrtvou na max a nějaký další chuťovky, takže zkusíme připravit nějakou pěknou formu a uvidíme.
komfortně, namožíme 260 a půjde se na to. Tak jak to slyšel, Honzo? Ale dobrý, vole, první setíček máme za sebou, ještě 2. Čekal jsem to dneska horší, necítil jsem se úplně. Dneska žádný švágr, takzvaně, jak se říká po ránu, ale vypadá to dobře, vypadá to, že to půjde, takže to je důležitý a teď máme ještě 2 sety a pak spoustu dalšího, ale teď hlavně fokus na ty dřepy a dám si 10-15 minutek pauzu a půjdu na další set. Řepíčky mám odjetý, slyšel to dneska náramně, ale ani jsem nečekal, že to bude takhle dobrý, poslední se odjetej, komfortně. Ten jsme asi pro vás ani netočili, ale není moc co stát zase 3 sety, nepotřebuje vidět nikdo. Teď se vrhneme na split squaty, máme tam nějakých 5 šestek postupně přidávaných, takže začneme někde na 100 a budeme končit někde kolem 150. Takže já si trošku odfrknu, napiju se, míchnu si něco dobrýho pití a půjdeme na to. Krátko. Míchneme si něco dobrého pití, jak se říká, intra-workout, základ každého pořádního tréninku, dneska to máme tak cca na 3 hodinky, takže je potřeba to trošku podpořit. A číká vlastně pravdu? Vole, a vidíte, žádný brand to nemá, vole. Tu máme testovačku, zkoušeli jsme zajdy, intříčku, a ještě máme Delphico verzi, vole, ale slyší to dobře. Někde je potřeba to podpořit ještě trošku navíc, tady máme nějaký červený monster od žluťáku, tak tam trošku mrčka. Tak. To tomu dodá ten správný říz, ať to slyší, je po zbytek tréninku. To tam mám monstra, ne? Tak, taste test, zkusíme. Dobrý to je, to by šlo takhle, tak dneska to bude špice. Dobrý, máme za sebou 3 setíčky teďkonc, ještě nás čeká 4., 5., postupně přidáme, uvidíme, dneska bych to viděl 150 až 160 top set. Tak. Cca 2 hodinky tréninku za náma, máme hotový 2 cviky plus rozcvičku, tomu já říkám ideální stav. Přesuneme se teďkonc na pick-upy kufru. Tak, máme to naložený teďkonc, 110 na kufrech, jdeme nějakou 5 na každou ruku, máme tam nějaký hodičky na závěr, takže jsou takovýho, už jsem takový docela rozšípanější po tom týdnu, ale jdeme na to. Tak, první se za náma, 2-6 zbývají, dalo se to docela, myslím si, že to dneska bude na pohodičku. Jdeme na to, nejhorší část tréninku, běhačka, Pajdi stavadí teďko s mojí oblíbenou klasikou a dám to poznání heslo, a teď už bude smrt dvoje, ale se na to.
Co já mám za tyhle? To se říká conditioning, ty vole. Píčo. Mám dost. Už 20. Tady natáhnu chvilku. Jdeme na to. Co na to? No tak, budeme jsme to běhání, ty vole, to mě úplně zničilo. Dneska ta 120 sandbag na ty 3 sety. Pocítil jsem to takzvaně, ale máme to odjetý, to je důležitý. Teď tu nás čeká, jenom tady koukám 2 doplňky na psycho, takže to už je taková pohodička, pinkačka. Takže tak. A jak vypadá sezóna pro rok 2025? Ty vole, forma vypadá hodně dobře. Jako je to teď rozjetý takzvaně na maximum, no. Musím říct, že jsem maximálně spokojený. De facto na všech liftech jsme na maximálkách z píku minulý sezón. Jo, a každý, kdo tomu trošku rozumí, tak ví, že když se dostaneme do takové formy v off-seasonu, tak to značí, že to bude slyšet dobře. Jo, plus za poslední dobu, co si vzpomínám za poslední týdny, tak bylo 0 nějakých failů prostě v té přípravě, což značí taky dost dobrou formu. A to, že to nebyly úplně lehký tréninky, tolikrát jsem tam měl věci, že jsem si říkal, ty vole, 208 natáh na 10, jo, logi jsem jezdil do 172 na 2, to jsou osobáky. Tady jsem měl dost pochybností, ale všechno zatím jde jako nadpad, až nadpad, takže jako zatím to dobře, no, bude to slyšet, jako, poťukáme si to. Yes. Máme po tréninku, jsem si hodil krásně spršku, máme to dneska všechno odjetý, i když to byla teda těžká chuťovka, spali jsme tady nějaký 3,5 hodinky na tom tréninku, ale jak říkám, všechno odjetý, to je důležitý. Teď už poslyším domů na nějakou pořádnou večeři, už se těším, tyhle, jestli trošku odpočinu. Doufám, že se vám videjko líbilo a můžete se těšit na nějaký další, teď to chceme pořádně rozjet. Takže hoďte samozřejmě nějaký lajčík, komentář pro algoritmus, jak se to říká, takže něco tam mrsknete, kdo to tam nemrskne, tak má zákaz koukat. A uvidíme se u dalšího videjka. Tak funguje to!